Při svém vysokoškolském studiu je většinou odkázán na odezírání. V současné době, kdy všichni nosíme roušky a máme zakrytá ústa, je však odezírání v podstatě nemožné. Někdy proto nerozumí dobře výkladu, má problém sledovat práci ve skupině a držet krok s ostatními. Z počátku vysokoškolského studia jsem měl velké obavy, zda zvládnu všechny předměty. Například anglický jazyk, kde jsem zcela odkázán na odezírání. Již od narození musí překonávat bariéry, jež sebou nese jeho oboustranná vrozená hluchota. Dělá mi potíže sledovat mluvený projev a současně sledovat skupinovou práci. Povinnosti dané vysokou školou se snaží plnit co nejvíce samostatně. Nevyužívá pravidelnou osobní asistenci ani tlumočnické služby. Zvláště v dnešní době, kdy nosíme roušky, je pro mě výuka mnohem složitější, protože brání odezírání. Ze studenty jsme zvyklí překonávat každodenně problémy, které vystávají nejenom z toho, že mají nějaké specifické potíže, ale třeba například horší vybavení, co se týče znalostí z matematiky, z fyziky a z chemie. Díky individuálnímu přístupu pedagogů a podpory centra pro studenty se specifickými potřebami jsem zatím dokázal překonat všechny překážky. Pro svou skromnost a přátelskou povahu je Josef obrovskou inspirací a příkladem pozitivního myšlení pro všechny lidi ve svém okolí. Potíže mu dělají hlavně odborné výrazy, často si je musí domýšlet a následně vyhledávat. Přesto patří k nejlepším studentům svého ročníku. Momentálně píši bakalářskou práci na téma modelování pomocí programu Solid Edge. V daném prostředí vytvářím manuál popisem všech funkcí a příkazů, který bude také vhodný pro výuku. Ocenění Wernera von Siemense je pro nás velká čest, je to velkou motivací pro naši další práci. Také budou snu vyhrát pokračoval v magisterském studiu. Dnes je tahounem celého ročníku a jeho výsledky patří k těm nejlepším. Jeden z těch prvních, který vás vlastně kontaktuje po přednášce a chce se s vámi dále vykládat. V budoucnu bych rád pracoval jako strojírenský konstruktér.